Takhle už to filmuje, když to takhle krutí. Filmuje mi to. Dobrý, běž. Dobrý, dávaj. To jsme ani první vlak, jak víš, protože jsi to zvedala. Já taky to zkazala tomu možná. Já jsem nezvedala, ale čuměla. Krásný běh, čistý bohužel až ke skokovce a k tunelu, který neměl být v tomto pořadí překonán. Takže tento tým se diskvalifikoval a my už na start voláme Míšu Černou s Nelou. Připravená už může být Milena.